Tak já vám dneska řeknu něco ze života. Jako ze svého života, jo? Šel jsem do studia, abych nahrál dnešní díl neskreslené vědy na téma ekonomie. No a u stánku jsem si chtěl koupit párek v rohlíku a zjistil jsem, že nemám dost drobných. A kartu tam samozřejmě neberou. A já vám měl na ten párek takovou chuť, že jsem fakt přemýšlel o tom, že si skočím domů pro peníze. Jenže to bych pak do toho studia přišel pozdě. A tady v tom studiu máme zaplacený čas, techniku, zvukaře a všechny tyhle vynaložené peníze by se mohly vyhodit z okna, protože mlsnej liška přišel pozdě. A možná by mě to nechali i proplatit. No a možná by mi příště ani nezavolali, protože jsem nespolehlivej, takže bych tuplem přišel o peníze za další díl, který by místo mě nahrál někdo jiný. Třeba taclik. A tomu už není rozumět vůbec. No ale vy už víte, jak to dopadlo, protože mě teďka slyšíte. Vykašlal jsem se na párek v rohlíku a mazal do studia. Nicméně tahle historka se mi krásně hodí do dnešního tématu, kterým je ekonomie nákladů a výnosů. Ekonomie všeobecně je věda o vzácných zdrojích, o jejich rozdělování a užívání. Tady je důležitý říct, že máme dva typy zdrojů, nebo taky statků, a to volné a vzácné. Volné statky jsou k dispozici neomezeně a zadarmo. Asi vás nepřekvapí, že takových teda moc není. Většinou se za ně považuje vzduch a nepitná voda. I když občas už neplatí ani to. No a vzácné statky jsou v podstatě skoro všechny ty ostatní. Nejen třeba ceníkovy a diamanty a tak, ale i Půda, jídlo, dřevo, zvířata, doprava, pitná voda, hrníčky na tu vodu, lžičky na zamíchání, jak říkám, skoro všechno. Prostě to, čeho by zadarmo nebylo pro lidi dost. Blbí je, že skoro vždycky je velký rozdíl mezi tím, co lidi chtějí a tím, co je k dispozici. Třeba já, jako herec, mám taky k dispozici zdroj, svůj čas. No a mám ho neomezené množství? No nemám. Je teda vzácný. A tak musím pořád uvažovat, jak ho co nejlíp využít. Víte, jak se říká, čas jsou peníze. Když dělám něco jiného než práci, logicky nevydělávám. A navíc třeba i utrácím. Když jsem stál u toho stánku jako tvrdý i a přemýšlel, tak jsem vlastně v praxi uplatnil ekonomický princip nákladů obětovaných příležitostí. Prostě jsem obětoval svůj párek, abych pro vás natočil tenhle ten díl. Protože prakticky všechny statky mají nějakou cenu. Každé naše rozhodnutí v životě je prostě vždycky něco za něco. Je teda důležitý si po každý spočítat náklady, co mě to stojí, a výnosy, co mi to přinese. Takže pro názornost. Výnos. Užitek mého žaludku ze snědeného párku. Náklady. Samozřejmě cena toho párku. Pak ta pokuta, platba za nevyužitý studio, zvukaře a třeba i stopka na další díly. Takže tady, myslím, je to úplně jasný, že jo. Teď se ale koukněme na složitější a pro celou společnost důležitější situaci, než je můj párk v rohlíku. Tak co myslíte? Má smysl veřejná, tedy státní podpora míst pro malý děcka v mateřských školkách? Děti si tam jenom hrajou a vůbec nemakají. Co z toho stát a společnost má? Tak se na to mrkneme spolu s ekonomist centra IDEA při Národohospodářském ústavu Akademie věd. Na první misku vách položíme všechny náklady na jedno místo ve školce ročně. Nejdřív ty investiční náklady. Jedna školka pro 100 dětí může stát zhruba 20 milionů. Že jo, I račkama. Dělit umím, takže to dělá 250 tisíc korun na místo pro jedno dítě. Ale ta školka tam bude stát třeba takových 50 let. Takže místo pro jedno dítě sice bude 250 tisíc, ale děleno těmi 50. To znamená, že roční investiční náklady na jedno místo jsou pouhých. 5 tisíc korun. A pak máme průběžné náklady na provoz školky. Znáte to. Topení, svícení, voda, školník, učitelky, ředitelka, kuchařky, písek do pískoviště a tulipány na záhonek, to je důležitý. Je to hodně. Prostě provoz všech školek v Česku stojí 20 miliard ročně. Je v nich zhruba 360 000 dětí. Když to podělíme, Dělá to 55 tisíc korun na jedno místo ve školce ročně. Když k ním připočteme těch prvních 5 tisíc, jsme na 60 tisících korunách za rok na jedno místo. Uf, ty a to. Tak a teď se koukneme na výnosy. Protože ty tam jsou taky, i když děcka nemakají. Rodič, který má dítě ve školce, může chodit do práce, vydělávat a tím pádem odvádět daně což dělá na jedno místo zhruba 60 tisíc ročně. Navíc rodina s pracujícím rodičem nepobírá tolik sociálních dálek. To je další úspora státní kasy. Dalších 5 tisíc korun ročně. Takže ekonomie nám odvážila, že čisté finanční výnosy z jednoho místa v materské školce minus náklady na toto místo jsou... Tram, tra, dá, Pět tisíc korun ročně navíc do státního rozpočtu za každýho prcka ve školce. Ale pozor, jsou tu ještě další dlouhodobější výnosy. Rodiče díky místu pro dítě ve školce nevypadnou natolik let z pracovního procesu, takže se jejich pozice na trhu práce bude v dalších letech zlepšovat a tudíž budou i v budoucnu víc vydělávat, což taky znamená víc na daních pro stát. A to, pozor, až o 20 tisíc korun navíc ročně. Školky jsou užitečné zejména pro mámy, protože s dětskama zůstávají doma většinou právě oni. Tím, že nepracují, nevydělávají. Nedostatek míst v mateřských školkách je tedy u nás příčinou vysokých nákladů ušlých příležitostí. Pokud však bude v mateřských školkách míst dostatek, bude pro rodiče snadnější rozvíjet svou pracovní kariéru a někteří proto budou ochotní mít i více dětí. To státu uleví s obrovským problémem stárnutí naší populace a řešením, kdo bude vydělávat na důchody starých lidí. A dál, když mají lidi víc peněz, tak i víc utrácejí za dovolený jídlo, služby, zážitky... Tím pádem z toho mají užitek i lidé, jejichž děti už materskou školku nepotřebují. Ekonomie nám tedy říká, že do míst v materských školkách se státu investovat vyplatí. Vydělají na tom lidi i státní rozpočet. Tak proč je u nás míst v materských školkách dlouhodobě nedostatek? Máme tady totiž problém, kterému ekonomie říká kapsy přišité na špatném místě. Do míst ve školkách totiž musí investovat obec, vesnice nebo město. Ale výnosy z nich nemá obecní, ale státní rozpočet. Což mi teda nepřipadá jako nejšťastnější řešení. To je jako kdybych si teď strhal hlasivky, ulámal jazyk při namlouvání tohodle komentáře k neskreslený vědě a honorář za to by vyinkasoval Marek Taclík. No to bych se do stavění školek taky asi moc nehrnul, teda do namlouvání komentářů. Takže, když jsem to teď tak polopaticky zhrnul, tak by bylo docela fajn, kdyby politici a úředníci zkusili ty špatně přišitý kapsy na peníze přešít na ty správné místa. Co říkáte? Tak a já teď půjdu, vyberu si honorář a konečně si skočím koupit ten pár rohlíků. Čau a školkám zdar!